Já jsem u Česu, protože co se nevyřídím na internetu, zařídějí mi na pobočce. Tenhle problém jsem řešila úplně poprvé, ale paní na pobočce Česu mi všechno vysvětlila, se vším mi pomohla. Jsou to profíci, mají znalosti. V našich zákaznických centrech vám na vaše otázky odpovíme srozumitelně a jednoduše. Jsme s vámi, skupina Čes.